Tak jestli se ptáte na další rozvoj Líšně, tak je fér říct, že každá městská čtvrť se vyvíjí, nechceme ji nějak zakonzervovat a lidi potřebují bydlet. Chceme ale maximálně respektovat charakter obou částí Líšně, staré i nové Líšně. To znamená, že ve staré Líšně už není možná žádná masivní výstavba a i v nové Líšně, pokud bychom povolili vyšší domy, tak ve spolupráci s developerem tak, aby maximálně respektoval ekologická hlediska a místní infrastrukturu. Je pro nás taky důležité to, aby stavební řízení bylo maximálně transparentní, probíhalo vždycky na stavebním odboru v Líšni a s maximální účastí veřejnosti. Kromě toho chceme Líšeň kulturní, čistou, zelenou, otevřenou a přátelskou a jedním z našich hlavních bodů je participativní rozpočet, tak, aby občani sami si mohli určit, kam se má Líšeň vyvíjet a kam půjdou jejich investiční peníze. Tak nerad bych, aby to znělo jako kliše, ale považuji Líšeň za velice, nebo jednu možná z nejhezčích čtvrtí v rámci města Brna. A nejsme v žádném případě proti výstavbě, to bych rád řekl hned na začátku. Na druhou stranu chceme zásadním způsobem mluvit do nově vznikajícího územního plánu a ovlivnit ho tak, aby byly využity účelně volné plochy, které tu jsou, ale zase naopak, aby se ta Líšeň nezastavila a stávající obyvatelé, kteří tu žijí, aby se jim zásadním způsobem nezhoršily životní podmínky. Protože pak, když budeme stavit jakoukoliv výstavbu, tak to má spoustu návazných věcí. Ať už dopravní věci, infrastrukturu a další věci ohledně třeba veřejných zelení. A tohle všechno chceme zachovat. Takže aby všechny stavby byly účelné a stále se nám tu žilo minimálně tak dobře jako doposud. Pro Líšeň podle mě je důležité zachovat bezpečnost a uklizenost ulic, jak je to teď. Musíme se vypořádat s problémy, které přináší stárnutí, to znamená vybudování nového pečovatelského domu a služby spojené se seniory. Ale na druhou stranu jsou zde problémy, které jsou také aktuální, jako je třeba udržení městské zeleně, což ukazuje například letošní rok, kdy prostě extrémní sucha devastují městskou zeleň. Bude potřeba přistoupit k daleko intenzivnější péči o zeleň, včetně zalívání. A samozřejmě s růstem souvisí i rozvoj obce. My v Líšni pro rozvoj obce nejsme úplně nakloněni, a to z toho důvodu, že rozvoj nám zatím přináší více komplikací než toho dobrého. Rozvoj by měl být korigován. Bohužel Líšeň nemá kompetence, takže jedním z našich důležitých cílů je, aby Líšeň měla více kompetencí a Brno nebylo natolik centralizované, aby si Líšňáci rozhodovali o svých věcech sami. Východiskem pro nás je to, že vlastně už městská část Líšeň není žádným appendixem města Brna, ale je plnohodnotná a řekl bych dokonce i čtvrtá podle počtu obyvatel městská část. Toho si, domnívám se, musíme vážit. Můžeme totiž městu nabídnout jak pěknou přírodu, kterou představuje ten les za námi, anebo Mariánské údolí, ale můžeme i nabídnout velké množství rozvojových ploch pro výstavbu. Ta výstavba ovšem nesmí být nekoncepční, neplánovaná, živelná, ale musí probíhat podle územního plánu, za který se právě z těchto důvodů tak zasazujeme. Líšeň je krásným místem pro život. Jsme zde všichni spokojeni, je o ní velký zájem. My bychom chtěli vybudovat lepší obslužnost Líšně, vybudovat zde celý sortiment služeb, tak aby občané nemuseli zajíždět do města. Co se týká výstavby, podpoříme pouze takovou, která nebude omezovat současné obyvatele Líšně. Máme zde krásnou přírodu, budeme ji udržovat, budeme se starat o zeleň, a věřím, že všichni dokážeme naši Líšeň v budoucím období ještě zkrášlit a vytvořit zde lepší místo pro život. V oblasti výstavby by se Líšeň v následujícím volebním období měla rozvíjet velmi citlivě. Výstavba by měla být prováděna pouze na místech k tomu vhodných, kde je adekvátní infrastruktura a adekvátní občanská vybavenost a nemělo by docházet k zahušťování zastavěných území. Naopak bychom rádi viděli širší rozvoj v oblasti zeleně, aby došlo k realizaci více zelených ploch, a to ať ve staré nebo v nové Líšni.
Současně chceme rozvoj v oblasti dopravy, související zejména s výstavbou tramvajové trati na ulici Holcova, která dle našeho názoru vyřeší v této oblasti dopravu. A dále rekonstrukci náměstí Karla IV., která by měla nejen vytvořit krásné a funkční náměstí, ale také vyřešit dopravu v oblasti náměstí Karla IV. A také oblast služeb. V Líšni se musíme do budoucna zaměřit na řešení některých dlouhodobě odkládaných problémů, mezi které patří zvýšená dopravní zátěž Staré Líšně, odkládané řešení náměstí Karla IV., nedokončená kanalizace a s ní související komunikace ve Staré Líšni, v sídlišti potom oblast kolem Kotlanky a ta část budovy, která patří obci, a pokud má městská část vliv, tak řešení okolí a oblasti kolem bývalého McDonaldu v dolní části sídliště. Další se týká rozvoje Líšně, kterému se nevyhneme, ale musí probíhat citlivě, především s ohledem na potřeby současných obyvatel Líšně. Nakonec bych zmínila podporu veškerých občanských aktivit a spolků, které v Líšni jsou nebo se budou rozvíjet. Líšeň je úžasné místo pro mladé rodiny, to musím potvrdit, ale nejsou jenom mladí. Mladí jednou ze stárnou a je tady potřeba i podpořit vlastně pro tu střední a starší generaci, což tady trošku ještě chybí, a mělo by se to právě propojovat. Mládí se stářím, jedno bez druhého nemůže být, a stáří může obohatit mladý a mladý zase obohatí to staří. Takže větší propojení vlastně té starší a mladší i střední generace v rámci celé Líšně, protože Líšeň je v podstatě hrozně jakoby, je mladé město, plno mladých lidí s dětmi, ale jenom mládí není samo o sobě, jenom musí to být to generační propojení. Přál bych si, aby v následujícím období se Líšeň rozvíjela jako klidná rezidenční čtvrť. Pokud má docházet k nové výstavbě, tak by to mělo být na nových územních celcích, kde je možné výstavbu a potřebnou infrastrukturu také pořádně naplánovat. Chtěl bych, aby radnice se soustředila na veřejný prostor, na údržbu zeleně, na větší bezpečnost v ulicích. A dále bych chtěl, abychom dále podporovali aktivní lidi, ať jsou to podnikatelé, spolky nebo sportovci, a v neposlední řadě, aby jsme zvýšili počet investic a pustili se do velkých projektů, jako je náměstí Karla IV. Nebo příprava výstavby sportovní haly, bazénu, kulturního sálu a dalších věcí. S vámi to můžeme dokázat. Volte ODS podporou svobodných, kandidátku číslo 9.